Ahoj všichni, tady se vám hlásí Cityman a wait a minute, intro! Ahoj všichni, tady se vám hlásí Cityman a vítám vás u dalšího dílu z Minecraftu 1.3.1. Je to tak, je to tady přátelé. Pokračujeme v našem epickém dobrodružství a doufejme, že tento díl bude lepší než ten minulý. Přišlo mi, že jsem byl takovej... I nikdo si toho dokonce všimnul v chatu. Já jsem říkal, že dneska budu číst komentáře. Dobře, tak to necháme na příště. Nicméně děkuju moc opět za vaše ohlasy. A je super si něco na večer přečíst. Než jenom chat. Takže děkuju moc. No a my jedeme, pokračujeme v krasové jízdě. Pořádně se na tu cestu tam nahoru připravíme. A pokračujeme. A já jsem spadnul. Spadnul. No nic. Máme to klasicky. Vyplácáme pár cobblestoneů, aby jsme tam nahoru vyskákali. A zachránili si tak svůj holý krk. A ona je noc, tak to není moc hezký. Tak nějak mi tenhle ten hlas někoho připomíná. Hoj, hoj, hoj. Ne, dobře, tak... tak úplně ten hlas ještě není takovej. To snad nikdy nebude. O, vidím... Apple. Apple farm na mošt. Ne, creeper, ne. Já si vemu jabko a odcházím, jo. Pardon. Nevím, přijde mi trošičku, že ty creepři jsou tady takový výbušnější v této verzi, ale nevím, asi mi to jenom přijde. Oh, vidím svůj rodný dům. Ohoho, nazdar kluci. Ha, dobrá party. No tak pojďte za mnou. Představím vám svoji vesnickou rodinu. Ne! Oh. Co dneska budeme dělat? Dneska začneme. Já bych strašně rád bych našel ten důl. Strašně moc. Ale já nevím kde. Dobrý den. Sakra, zase špatný byt. Pardon. Jsem trochu disappointed. Obejdeme baráček. A tady bydlíme my. Vážně, okamžitě slez z té postele, určitě máš špinavý nohy. No, možná, že si tady rozsvítím, aby to tady vypadalo líp. Minimálně trochu líp. Sakra. Bum. Na tohle jsem se těšil. Monster nearby. Bacha. No dobře, tak nic. Dobrý. Kdo to byl? Nikdo, soused. Zase? God damn it. Mám rád naše sousedi. Jsou to veselí sousedi. Trochu do zelena, ale jsou veselí. Vážně? Kde seš? Nech moji! O, tady ne, tady hlavně ne. Tak pojď na kaktus. Kaktusáku, jojo. O. No. Au. Dobře, tak to už se nepovedlo, chtěl jsem zamachrovat. No, dej si ještě. Pst. Tak nejenom. Co s tebou? Let's fight begin. Ještě jednou. Dobře, je to tam. Paráda. A tak to má vypadat. No, to víte, pro gaming v Minecraftu to je... To než se naučíte, to vám prostě chvilku potrvá.
Zavřít dveře. Tak. Ale vidím zimní biom, nebo se mi to zdá tamhle? Jo, tam bychom se mohli dojít podívat. Co se tam teoreticky mohli najít? Nic. Ne, dobře, půjdeme se tam podívat. Půjdeme se tam podívat, nejdříve ale klasické vypalování. Ne DVDček, ne CDček, ale železa a jídla. Máme ještě něco, co bychom nemáme. Já teda přemýšlím, že bych začal budovat něco epického, aby jsme tomu dali nějaký koncept tomu videu. Jdeme. Další sugar cane. Jo, my bychom mohli to, že jo, my bychom mohli jít úplně tam dolů a najít nějaký diamondy. Protože ty budeme potřebovat. Chceme enchanták. Chceme enchanták, chceme XPčka a chceme sakra dobrý tooly. Haló? Je tady někdo? Taková změna podnebí, jo? Jak teď tady u nás, jo? Chvilku teplo, chvilku zima. Nazdár. Hele, co pro vás mám? Kost. Mám si prý ochočit kočku, jsem dostal od Lukyho information. Damn it! Já vím, že by mi asi úplně ta jedna kost nestačila. Ale tak za zkoušku to stálo. Tady je to nějaký propadlý. Tady něco je. Kočky ochočím na rybičku. Je to tak, že ano? Já tak miluju ten zvuk vody. Dáme si kůře. Ale stejně nic nenajdem. Třeba nějaký chrám by byl super. Nějaký chrám. A nebo díra. Wow. Klid, Minecrafte, klid. Já vím, že jsi mírně rozrušen z nočova odchodu, ale... Prodání Microsoftu. Tohle je hezký. Haló. Víte něco zajímavého? Já taky ne. Kolik máme torčí? 10. Tyjo, ale to brnění bychom se mohli udělat. Jsme trošičku opatrnější. Uděláme si brnění. Já tady mám kávičku, která k Minecraftu samozřejmě nesmí chybět. Ona v mém případě nesmí chybět k něčemu jinému. Teda celkově ke všemu nesmí chybět. Delicious. Vidím slepici. Co s ním dělám? Mám nápad. Zahrajem si na Tarzana. Nice. No, to byl trochu takovej ženský Tarzan, ale už je to nahraný a pravděpodobně už to vidíte, takže... Ty kráso. Tak jo, tak to jsou jiný beaty. Já tam se... Počkej, kde to je? Potřebuji si... Nechci si psát souřadnice, počkej. Tam něco svítí dole. Snad jsme tam nebyli. Počkej. Ne. Nebyli jsme tam. Nebyli, to je láva. Líbí se mi to. Líbí se mi to. Dáme si tady senda. Mohli bychom začít stavět nějaký barák, no. To bychom asi mohli. Protože přece jenom... Nebo takhle. My bychom rovnou mohli přikročit k tomu nějakému většímu projektu budovatelskému, aby jsme mohli... Počkej, kde to je? Je to přesně... Tady.
snad si to budu zase pamatovat. Ty už my máme 10. level! Huhuhu, OPEP. Je ti dobře tady v tom malinkatým akvárku? Asi moc ne. Ups. Dáme pro dnešní video zase nějaký heslo? Že jste dokoukali video až do konce? Protože minule tam to heslo nikdo nenapsal. Takže pravděpodobně to asi nikdo dokonce nedokoukal. Iron ingot. Ano. Steak, ano. Dudes, počkej, to si dáme k sobě. Dáme tady ještě chicken. Chicken nuggety si uděláme. Apple. Kaktus. Und. Wunderbar. Ja. Leder hodíme sem. Já si ještě... Důležitý je dodávat do toho videa takový to... A za každou větu nejlépe. Ne, nemůžu táhnout, sakra. Tak to štve. Boty. Kalhoty. A tričko. To je spíš takový tílko teda. Ne, je to tričko, má to krátký rukáv, dobrý. Super. Začíná se nám dařit. Nečekal jsem, že to půjde tak jednoduše. Dobře, tohle máme. Nebudeme potřebovat ještě jeden pixaky. Jako, co budeme asi potřebovat, je spíš ten... Tohleto. A já si ještě nahodím... Duc. Nějaký... Torče. 46. To by možná mohlo stačit. Nechám si to u sebe. Bude nám stačit ten jeden pickaxe. Mám fakt blbej pocit, že ne. Tak dobře, tak ještě pickaxe. Rychle si ty. Ať to není moc nudný. Musíme zachránit tento díl. Epickým dobrodružstvím. Podání budovatele. Mistra přeboru. Ve failu City Men Alive. Doufám, že dneska to video bude takový víc energetičtější, i když sám jsem teda dneska byl trochu chcíplej. Doura. Další doura. Tak, schválně si se trefím. Myslím, že jsem šel tady takhle jako okolo. Takhle jakože okolo. A takhle, že jakože někam sem. Tohle vidím na zlatýho bludišťáka normálně. Tady někde to bylo. Ano! Yes, queen! Yes, notch! Halo. Nice, prasklina. Prasklina je dobrá věc. Má často namířeno k tomu, že bychom tam mohli najít nějaký starý opuštěný důl. Který bych chtěl, protože je to tam zajímavější. Je to napínavější. Je to s pavoukama, který mám velmi v oblibě. Spiderman. Já chci někudy dolů a nevím kudy. Ježíš, proč se s tím tak dělám? Prostě se to skopé všechno. Nepočkej, ještě bychom tady mohli. Mohli bychom tady jumpnout. Ne, kámo. Nope. Lehni. To nebylo moc dobrý. To byl špatný systém. Tohle taky byl špatný systém, ale ten jste neviděli. Let's fight begin. Pardon, chtěl jsem to udělat napínavější. To už je 14 minut pryč?
No tak tahle ta Minecraftová série bude hodně špatná. Boots. Boots. Coffee time. Let's play není tak špatný, že ano? Dodává to tomu tu atmosféru, toho napětí. Oh, yes! Ah, oh, we did it! We did it! Sorry, já se omlouvám, že mluvím anglicky. Já jsem trochu zblblý z těch anglických streamů, takže mě to automaticky přepíná, ale přitom nejsem dobrý angličtinář. Ale prostě ty hlášky tomu dají takový jiný ráz v té angličtině. Nemůžu si pomoct. Ale už několikrát jsem říkal, že se to prostě odnaučím. Že chci mít... Fail, byl to fail. Ne. Ne, to je průšvih, Damn it. Oh my god. Hned ten let's play dostává jiný grády. Yes. Yes, queen. A kde seš ty hade? Počkej, seš jen bavouka. A zombie. Zombie! Rychle. Quick play. Dobrý. No klidně pojď sem, tady je lava. To bylo těsný. Tak ne. No way! Můj život je komp... Tady je to fakt nebezpečný, ale jakože velmi. No. Abych ty dejače neztratil. Yes! Hm.
Má to jiný grády, že jo? Má to jiný grády. Asi budeme dělat tichý let's play. Holy šmouly. Máme 3 diáče, jak úžasné. Dnešní play bude naprosto dokonalý. Aspoň to tak vypadá. Já to tady nějak jakože prolezu. A tě slyším, Rebelante. Na celý království si posvítím. Maruško! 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 Haló? Dobrý. It's fine. Koupe se. Ty hade. Co zlato chce? Už nahráváme 23 minut. Ne. Konec se nenávratně blíží. To je docela smutný, co? Na druhou stranu, třeba z toho vznikne dlouhá série jako ulice nebo růžová zahrada. Naše místnost. Já tě slyšel. Dobrý. Já to slyšel. Něco slyší. Water needed? Vidím další železo. Vím, že jsem tady to asi hodně nechal, protože tady pobíhám jak pako. Ale to víte, stres dělá svoje. Ještě, že jsem si udělal tu lopatu. A potřebujeme víc dolejc. Ale ty diamondy, doufám, že s nima někde spadnu. Tady je to dost vážný. Tady taky. Dost vážné a nebezpečné. Potřebujeme víc uhlí. Lávo, dělej. Šup. Tyhle ty verze už je opravená? Nebo není? Damn it. Labyrinthos. Paráda. To je super, protože tady bychom si teoreticky za to mohli rychle udělat, že jo, obsidiány nakopat. Což by bylo super čupr. Já bych chtěl jít ještě do toho. Ne. Já bych chtěl jít ještě do toho. Nechtěl bych od něj úplně odbíhat. Není to lom. Teď mi to vypadlo. Těžba rovná se důl. Dobrý, už to seplo. Chvilku to trvalo, ale... Cítím se dneska jak po aktualizacích Windows 10, jako jo. Takže se omlouvám, ale...
Haló? Haló? Takový prostory tady, to je naprosto neuvěřitelný. To máme na další díl normálně. Yes, lapis. Lapis lažluli. V této verzi ještě není potřebný na to, ne? Na XPčka. Jestli se nepletu. Možná, že se pletu. 100% nejsem jistý, ale myslím, že ne. Oh, hey, boy. How you doing? Nebo okay. Ne. Řekl jsem ne. To znamená ne. Ne, ano. Yeah. Hraje nám hudba. Moje mysli otevřená. Moje sebevědomí taky. Koukneme tady. Nic tady není. Dobře. Proč vlastně kopu tolik toho zlata? Můžu se časem hodit. Na stavbu něčeho zajímavého. Železo. Chtělo by to XP. Dobrý atak. Chtělo by to XP farmu. By se nepodařilo najít třeba skeletonovej spavner. Tak to bylo fajn. Po případě si něco udělal v nedru. Jsme mohli. Já si ještě, když tak zkusím vygooglit nějaký zajímavý ty trapky pro 1-3-1. Jo, těch lapisáků je tady docela do... Je to asi nebude úplně malý, co? No taky není úplně bezpečný. Když... Budíš světlo. A bylo světlo. Ty kráso. Tak tohle je fakt nářez. To je epic. Ale budu asi lapisy... Budu lapisy prát, protože mi dávají XPčka. Asi já tě na tom jako vytřískám úplně ten krumpáč, ale což mě trochu mrzí. To dneska uděláme malinko delší, nebude vám to vadit, že ne? Já potřebuji, aby dohrála ta skladba. Protože jinak nemůžu skončit. Mám to naschvál. Co to bylo? Já slyším toho. Já slyším... pána... Vysokého. Lehni. Lehni. Ale nevím, jestli se na ní úplně troufnu. A teď přichází moje oblíbená část této skladby. Já si pamatuju doby, kdy jsem byl na nějakém serveru. Byl to docela velký server. Byl tam otevřený survival. What? Tak to není možný. To je sakra velký tohle. To je tak velký, že... Že to je tak velký, jako moje sledovanost na Twitchi. Ne, to bylo blbý přirovnání, co? Ježišmarja. Si ty vymýšlí hovadiny. Aby zabavil diváky. Tak se despawnul Rebelant. O, tam lhovina. Lhovina. Bojte se, já se bojím taky. Já tě slyším, Rebelante. O, ty jsi tady. Já ti tady rozsvítím. Nikdy nelez do výřivky jako zombie. Skončíš jako zombie.
na talíři. Pop. Další lapisáci, tady je to samý lapis. A co třeba nějaký dia, Dia? Wow. Tamhle je skeletonů, ale úplně neuvěřitelný množství. Jaký spanner by... Nechoď sem. Nechoď. Sem leze. Pryč odsaď. Šák. Haló? Já chci dynamic lighty. Mě se ještě furt nepodaří rozběhnout ten optifine, to mě fakt štve. Ale dynamic lighty v této době ještě nebyly, ne? Nebo byly? Už nevím. Ale mám pocit, že spíš ne. Opět. Ajaj. Došlo světlo. Já věděl, proč si udělat z toho oblečení. Tak za prvý tady nebudu chodit nahatej. A za druhý. Mě to skvěle ochránilo. Má druhý patro? Tohle zní spíš jako, že to bude mít druhý patro ještě. Ne nahoru, teda myslel jsem, že spíš dolů. Tady to vede. A jaký zlato tady zase. Za chvíli nám dojde krumpáč. To je úplně epic. Další zlato. Wow. To je naprosto masivní. Naprosto masivní. Už tam na mě čeká pavouk. Ale někam dál nevede. Ne, prej, že ne. To je nějaký malej ten. Ne, tady určitě bude nějaký druhý patro. Věřím v to. Buď nahoře nebo dole, ale spíš tohle ne. Nebo nahoře. Zajímavě vygenerovaný. Tady na druhé straně něco je. Haló? Haló? Tady něco je. Ty kráso, tak to je to... Wow. Ne, já vidím ty. Snad tam nejsou. Snad tam nejsou. Ale oni jsou vlastně všude, že jo? Takhle naspawnovaný. Tak to by neměl být problém. Tamhle dole to vede, ale tam jsme asi byli, že jo? Tam to svítí, eventuálně. Tady nahoře to vede dál. Slyším pavouka. A já bych to tady někde rád ukončil! Kde vám stačí takhle epický ohňostroj nakonec? To by mohlo, že jo? Hele, křižovatka smrti. Ty krás. Ne, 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 kámo. Jak se to... Dobře, přátelé, to bude pro dnešek všechno. Já vám děkuji, že jste shlédli, teď jsem chtěl říct, přišli na stream. Shlédli další epické pokračování z našeho Minecraftového dobrodružství. Určitě čekněte sociální sítě, přidejte se k nám na Discord. Po případě dejte follow na Twitchi, nebo tady sub na YouTube. A já vám ještě jednou děkuju strašně moc. Nedali jsme to heslo na dokoukání videa. Švestka. OK. Tak jo, mějte se hezky. Ta-ta.